Ahoj, opět vám hlásí doktor Rosen s dalším dílem z Zery Foundation. Vesnice se rozrostla, hele, na někoho je na tom 82 lidí, za chvilku budeme mít 100 obyvatel. A já jsem našel železný důl, naleziště železa, našel jsem i naleziště zlata. A i když tak bychom mohli udělat i lom na zlato, nebo důl na zlato. Takže tady teďka připravujeme, počkej, a ty nemám uhlíře, jak je to možné, ne? A tady přiřaďte uhlí, ještě to je uhlí, ano. Tak, proč je tam tahle šipka? Co to je, proč je tam ta šipka? Přepínač hromadění. Tady k čemu slouží přepínač hromadění? Jestli to víte, tak mi to dejte vědět, když tak do komentářů, ale... jo, dobrá, takže těžíme železo, to si tady uděláme... kde to je? Tady, zpracujeme na cihličky, máme už 20, což mi připomíná, že bych tady mohl dát tohle. A z toho pak budeme vyrábět nástroje ještě za pomocí uhlí, takže to uhlí bude potřeba fakt hodně, tady uděláme nejspíš další sklad. Jsou zde lidi všude? Nejsou, kovář zde není. A zde je člověk, zatím po jednom to tam hodíme, jeden nosič tady asi stačí, tady máme dřevorubce, který to tady bude... který to tady vykácí a jinak suroviny úplně v pohodě, peníze úplně v klidu. Z toho mám já udělaný pokladnice. Ano, ze všeho mám udělaný pokladnice, z toho je dokonce rychtářovo sídlo. Tak, hra se v podstatě ani nezměnila, musím říct, teda jakoby mechanicky, opravdu nenacházím žádný nový věci. Dokonce nacházím staré věci, jako je bug tady v kravíně, kdy můžete mít nekonečně mnoho krav, stačí klikat do nekonečna. Takže to je zajímavé, to taky, to tam je už přes rok, tenhle bug. A myslím, že co je nový, relativně je ten styl, asi jak je mi to dělaný, je to trošku, to uživatelské prostředí je zpřehledněný. Tak posílání vojáků na mise, to je docela zajímavé, tak třeba nám přijde nějaká mise, tak si někoho pošleme. Já jsem postavil další kostel. Můžeme dělat nový úpravy. Nějaký výzdoby tady. To přidali tohle. Jako mechanicky ta hra je furt stejná. Obsahově jsou nové věci tam. A uživatelský prostředí. Já si už nemyslím ani, že by ta hra se mechanicky měnila do budoucna. Takže to asi zůstane už stejný. Možná trochu něco nového přibude, ale že by vyloženě... nás čekaly nějaký zásadní změny asi tady ve Foundation, to nejspíš nehrozí. Já tady postavím plot kolem naší ovčí farmy, ono to samozřejmě nemá žádný význam, ale mně se to tak líbí, to je právě to kouzlo v téhle hře, že nejenom, že to je takový jako klasický, takový ten praktický řetězový management vesnice nějaký, kdy musíte zajistit, aby jste měli obilí a z obilí měli mouku a z mouky dělali chleba a chleba prodávali a měli peníze a peníze použili zase bla bla bla. Tak to můžete taky tak jako hezky zkrášlovat ty věci. A je super v tomhle tom. Tak, já jsem přemýšlel, že bych tady udělal i nový tržiště. Máme strašně málo síru. A já teď nevím, kde máme síraře. A jak seš? Jestli to je způsobeno tím, že máme málo mlíka. Není, mlíka máme spousta. Máme prostě málo, ten síraz to nezvládá sám. Na jednu stranu se mi tohle z toho líbí částečně víc, třeba než třeba taky to ANO 1800 nebo jiný ANA, ale zrovna ANO 18 asi konkrétně. Vy právě, ano, máte tak nějak úplně jasně a zřetelně daný ty produkční hodnoty, kdy prostě něco produkuje 100%, něco 50%, aby vám to efektivně jelo, tak potřebujete mít dvě tyhle budovy a jednu tuhle budovu a tak dále a tak dále. Tady to úplně tak jako není jasně viditelný, znázorněný. Samozřejmě časem na to přijdete, kolik čeho potřebujete, aby to bylo tak nějak jako vyvážený. Ale není to tady vyloženě jako uvedený. Tam mi to přijde až jako strojově.
Právě v tom, v ano a v podobných hrách, i když žádný podobný, který by to měli takhle jako zjevně, nevím. My dostaneme peníze, které nepotřebuju, a dostaneme 10 bodíků. Ty se hoděj, ale co potřebujeme odemknout? 10.39. No, teď jsem odemkl kostel, takže dlouho tady nic odemkat nebudu. Tady jsem teda odemkl chýše, což tady není voda, takže smula. Živý plot a stavitelskou dílnu. Abych mohl nakupovat ryby asi možná. Zkusíme, uvidíme. Ale tohle můžu odemknout, protože už mám tu nádheru. A potřebujeme jenom bodíky, takže to uděláme pro dělnictvo. Pomohu svým lidem, ano. Což je chleba, ten můžeme hnedka dodat. Dodáno, body získány. Můžeme, myslím, že i odemknout rovnou něco. Obchodní bonus tady. Výborně. Já to už mám všechno odemknutý. Dokonce vidíte to. Tady jsem hodně postoupil. Tady potřebuji království. Což mi připomíná, že bychom mohli udělat novou pevnost. Takže. No, tady ne. A nebo jo. Počkej, vezmeme to tady. Tady máme hradby. Děláme normální palisádu, nebo uděláme tuhle tu zeď? Můžeme udělat tuhle tu zeď. A tady uděláme takhle. To uděláme zítku. Tu můžeme když tak zbourat. Já to zatím udělám takhle. Uvidíme, jestli tam budeme stavit nějaký nějaký dřevorubce, který by to vykáceli. Což bych chtěl, pač vizuálně by to bylo lepší. To je fakt blbý tady. Rozhodně se těším, až přijde trošku víc v rámci tohle stavění těch různých opevnění. To myslím, že to opevnění se dá udělat mnohem líp, než je teďka udělaný. Teď je to udělaný jenom tak jako, aby se neřeklo, aby tady něco bylo. Ale rozhodně to jde udělat líp. S tím, jaký mají možnosti v rámci těch modulárních staveb, tak to by rozhodně nebylo vůbec blbý. Tak, a by přidali nové věci, jo, brány, věže a tak dále. Jako věže tady teoreticky jako může něco postavit, jako věž, jo. V rámci tohohle tady se dá vylepšit, jakoby. Dá se tady dělat přímo věže? Já jsem to dělal vždycky v rámci tohohle, já jsem dělal věž jako takhle. Já jsem dělal vždycky jako věž jako takovouhle, ale tohle z toho už je příliš vzdálené. Dobrá, tak to uděláme jinak. Jenže teď, když mám věž tady, tak ona jako připomíná. Bude připomínat tohle, že jo. Uděláme tohle z toho. Necháme to takhle. Můžeme tam naházet střechu na to. Ne, to je, počkej, střechu mám nějakou? To je prostě bouda, já nemůžu na tohle dát střechu. OK, tak tam dáme tuhle tu se střechou. Je zase velká docela, to nevadí. Má to nějaký dveře? Počkej, má to nějaké dveře? Nemá to žádné dveře, ale tady by to mohlo být takhle. Daný sem, boom. Škoda, že tohle to nejde právě napěchovat, napasovat na a ty hradby prostě nejsou součástí té modulární stavby. A to by bylo super, kdyby přidali. Se těším na to. Ale nevadí, zatím to uděláme takhle. Tady uděláme něco takového. Tady můžeme udělat takhle ten krb, nebo teda nějaký komín, že tam je jako krb. Tak. Můžeme dělat vlečku. Nahoru. Já jsem neměl nahoře vlajku, to není možný, ale. Tak. Jo, tady máme kamenné rozšíření a na to se dá dát zeď. Střecha, na to se nedá dát střecha, že jo? Ne, to je škoda. No to nevadí. Střech můžeme dát takhle, jako. Vypadá divně. Ale to je jedno.
Automatické ukládání. Hele, prapory musíme tady mít, to je jasný. Jeden takhle, na každý straně jeden. Můžeme měnit barvu? To si nejsem úplně jistý, jestli můžeme měnit barvu, mám takový pocit, že asi ne. To je taky škoda, to by bylo super. Chtěl by to nějaký cvičný, asi tady si můžete jako hoši z téhle strany, myslím, že to by bylo ideální. Tady takhle tři. A máme nějaký jako sudy, nebo tyhle ty věci, nemáme. Hele, ale dveře potřebujeme taky do tohohle baráku, že jo. Tam musí jako nějak chodit. Přece nejde, aby tam neměli dveře. Tady takhle dáme z boku. Super, postavíme. Tak, bude trvat chvíli. Paráda. My už produkujeme i vlastní nástroje dokonce. Tady máme už uskladněný. Takže sem bychom je mohli dávat. A tě sem hází. Přiřadíme dalšího nosiče. Protože tam byl jenom jeden. Já budu brzo asi potřebovat i farmu. I když zatím to vypadá úplně v pohodě. Máme obilí a máme dokonce i mouku. Mám plno, i když mám jednoho jediného mlynáře. Některý ty řetězce mi přijdou strašně moc jako snadný. Některý mi přijdou, že potřebujete zbytečně moc lidí. No, tak to je asi různý. Tak, tady bychom mohli dělat studnu. Těch student potřebujete víc, ale takhle dobrý. Nejspíš bychom zde mohli udělat i další jako tržiště takový. Páč by bylo blbý, aby ty lidičky chodili strašně daleko. Kvůli pár potřebám. Takže tak. Tady bude jídlo. Tady bude třeba něco jiného. Dáme tam takhle jeden sud zásoby, druhý sud zásoby. Jídlo, já nevím, jestli tam dám jídlo. Máme tam jídlo? Nebo hadry, spíš hadry tam dáme. Ne, hadry. Tady teda jako nikdo nebydlí. Jo, počkej, hadry tam nedáme, tam jsem dal stánek s potravinama. Tak dáme oboje jídlo, v pořádku, nevadí. Cool. A tady můžeme udělat jiný zase potom třeba. Trh, no tak to je krásný. A tady jsem rozestavil nový panský sídlo, který teda bude jako asi do budoucna větší. Uvidíme. Teď se mi tady odemkly i tyhle budovy. Můžu udělat, já bych potřeboval nějakou bránu udělat k tomu sídlu, což úplně nemůžu. Nebo můžu vlastně, počkejte, ono to jde udělat přes tohle, protože to není... Jo. Tady uděláme takhle bránu, co? Škoda, že ta brána nejde posunout nahoru, tyjo. Uděláme otevírání ven. Tam jsem udělal otevírání dovnitř, tady uděláme ven. Mohli bychom udělat tady zeď normální. Protože přece jenom nemusí být všude nemusí být jako dům, že jo? Všude nemusí být domy. A teďka to napojíme tady. A dáme tady tohle z toho. Ježiš, to je malý. No prosím, to je větší. Je lepší. Já mám střed toho panského sídla v té kašně, jsem tam schoval, takže... Uvidíme. Tak, dveře tady dovnitř takhle. Aha. A tím by mohlo stačit asi tady, nebo tady ještě něco uděláme, tady bychom mohli něco udělat. Co by tady chybí? Tady máme tohle. Tak tady uděláme ještě tohle, uděláme tady dvě stejné ty budovy takhle. Ať je taky jako, já nevím, symetrický. Ty zvuky se mi líbí v té hře, to jsou super. Tak. Seče. Kosou. Tak co tady máme? Richtář lze zadat pověření, tak poslední ložisko tady prozkoumej. Máme úkol postavit kostel, ale pozor, máme dostupnou vojenskou misi. A okamžitě připravíme vojsko. Tak. A pošleme vojáky, takže na to kliknete. A tady vidíte obtížnost, vzdálenost, kolik dnů vám zbývá, než tomu musíte jako, myslím, že odeslat, ne splnit, ale odeslat. A tady si vyberete teda vojáky. A já mám zraněný. Oh wow, já mám zraněný, to není dobrý. To nevadí, dáme tam další. Nebo počkej, máme jenom 5 mečů zatím, takže já odeberu ty meče od těchhle z těch. A zkusíme... ne vojáci, ale připravit jednotky, tady to je.
Takže takhle a takhle. A pravděpodobnost úspěchu je nízká. Takže mi bude muset ještě přidat nějaký vojáky. Bum, bum, bum. A dáme jim zbraně. Tak. Bum a bum. A průměrná šance. Já už nemám meč, oni mi jeden zničili asi. Tak, vysoká šance. Bude nevyspíčenej bez meče, to nevadí. Tak, a teď pošleme naši armádu do boje. Kde jsou vojáci? Kde jste? Nebo už někde vyšli? Jo, no, taky to, že vlastně... A už jdou. Asi. To, že ty hradby jsou jako mimo to samotné stavění, tak dosvědčuje už jenom to, že jsou jako automaticky postavený a nestojí vůbec nic. To je taky takový ukazatel toho. Tak, tady je naše hlavní tržiště náměstí. Plní se nezaměstnanýma, ano. Postavit to posíláme už, dobrá. Tak jo, tady musíme postavit tohle. A klikáte, hele, za chvilku skončí měsíc a budeme povyšovat lidi. Budeme nakupovat ty ryby, ne? Nakoupíme ryby nějaký, takže si otevřeme obchod. Obchod, suroviny, už je, kdo prodává ryby? Co prodat tenhle ryby, ok. Prodává je někdo ryba, kupovat, dokud zásoba nedosáhne. 50 třeba, uvidíme. Uvidíme, jestli to bude stačit. No a já potřebuji ještě ale samozřejmě trhovce, který bude prodávat ryby. No a tady vzhledem k tomu, že tady máme jako takový hlavní obytný centrum, tak tady by mohl být nově postavené tržiště, kde by se mohly prodávat ryby a samozřejmě se zde bude prodávat i oblečení. Bum. Bum. Nějaký sudy takhle, aby to vypadalo, jako že něco hoši dělaj. Lavička jako, že si sednou tady můžou lidi nebo ty trhovci, když je budou bolet nohy a abyste mi sem nelezli takhle za to, tak tady postavíme pár tělen z těch plůdku takových, boom a stavte. Tak, já mám stavaře, ale já nevím, jestli mám všechny, nemám, hele, tak třetí ještě, tak. A tady mám ještě další, taky tři, takže 6 stavařů, což je jako relativně asi málo, ale nevadí. Tak máme nízkou migraci, protože máme spoustu nezaměstnaných. Ale já jako nepotřebuji za stolik věcí, to je ten problém, že jo. Tak, trhovce, a můžu dva trhovce? Jo, dva trhovce. Jo, protože jsem dal tohle z toho, no to je dohromady vlastně. Okay. A budeme zde prodávat bobule a chleba. Kance můžeme. Já můžu totiž i hospodu už dělat mimochodem, já jsem to odemkl. Bude ve službě, a ne, kostel, ten musíme postavit, ale ne dnes, asi to nestíháme, ale můžeme dělat i hospodu už. Máme chmelnici, máme pivovar. A to je ono, to je panské sídlo, dřevěný most. Šperkaře můžeme, přeprava to nic. Je to výdle a hospoda? Sír, to je blbost. Hele, hospoda, kde seš? Tady je hostinec. V čem to je? V čem to bylo? To nevím, to je jedno. Ale ten stavit zatím nebudeme, to je taky velká budova, potřebuji prvé postavit chmelnici, pivaře a tak dále, tak dále. Tady se mi to nestaví, protože prostě asi je málo stavařů. Hele, víte co, postavíme další stavitelskou dílnu a ta by se hodila upřímně. Zvítězili jsme, můj pane, pokud je o záležitosti s našimi zlými sousedy, naši vojáci byli velmi užiteční. Zdá se však, že tato záležitost není ani zdaleka vyřešená. My stále potřebujeme vaši podporu. Možná příště, protože ta obtížnost už je vyšší a my nemáme těch vojáků příliš a už jsme ztratili i docela dost. Už jsme docela dost. Meč jsme ztratili. Tak tady postavíme stavaře takhle. Boom. Máme tam stavaře. Paráda. Jsou možná povýšení, výborně, takže povýšíme tebe, ty jsi smutnej. Dojčka už je tady celkem dlouho, sýraři tady taky nějakou dobu, kolik máme peněz, dost.
uhlíř, ale ten je novej asi, trhovci jsou rozhodně noví stavitelé, tak kováře, nosiče, dobrý, vás necháme být zatím. A tihle stihoudové, ty jsou strašně smutný, ale nevím, jestli se vám bude líbit na další úrovni víc, protože tady to není rozhodně o moc lepší. Tenhle fakt byl smutný a tenhle taky, tak ty povýšíme, ale jinak na to asi dlabeme, co? Možná. Nevím, farmář je tady dlouho, krejčí je dlouho, okay, tak nějaký povýšíme hochy. Ještě můžeme jednoho povýšit, ještě, nebo dva můžeme, ale jednoho povýšíme jenom. Sběrači jsou tady strašně dlouho. Tak jo, dobrá, dost už bylo, odchod, vypadněte, přestaňte mě otravovat s těmahle byrokratickýma záležitostma, že tady je náš hrad takovej, který zhlíží na vesnici, krásný to pohled. Počkejte, jestli to dá nějak, ano, CTRL-U, to se dá takhle skrýt uživatelské prostředí. Hezká to vesnice, je vtipný, že, jako, že si vystačíte s jedním políčkem, no, s jedním polem, že si vystačíte. Já přemýšlím, jako, že zde se tak nějak budeme rozšiřovat jako obytně a rovnoběžně s tím budeme dělat nějaký ty produkční budovy. Tady jsem teda udělal taky jako průmyslovější centrum. I když tady jsem chtěl stavět další farmu, tak je tady nakonec velké panské sídlo. Tady bude fakt jako hodně velký. Nová vojenská mise, nechte mě si to... víte co. Ne, vojáci slouží pouze mě, budou u mě. Tak. Hele, to je postaveno, takže... Ještě není. Ještě tenhle, ale můžeme tam dát zatím jednoho a dát tam rybu a dát tam commonwares, to je nový, to neznám, a svíčka. Teď jsou dvě nové suroviny a my tam dáme zatím na prodej oděv, tak. Tady si můžeme všimnout, tak vlastně kostel ovlivňuje ten, no kostelík, jak ovlivňuje tu zónu, že je taky tmavší kolem toho. Výraznější ta zelená, tady naopak by mi nikdo nebydlel, že jo. Tady se to trošku, je to nějaký průměr, nevím, co to tam ovlivňuje, možná ty trhy. Jo, ale nový domy už se tu staví, nep. Přímo v trhu se staví nový dům. Nebo ne? Ten stan tam kolem toho. No. 122 nástrojů, ty bláho. Počkejte, tady doděláme ten plot ještě. Můžu dělat nějaké mistrovské dílo, to nevím, co to je, to jsem ještě nedělal, ale... Hele, mění se ten design? Ano, on se mění, když na to kliknete, ale nemění se přes... Jo, mění se i přes shift. Tak to je dobré. Tak, za chvilku uzavřeme, ono to je, samozřejmě jako, nemá žádný význam. I tu farbu bychom mohli nějak uzavřít, bude to vypadat hezky. A když jsme u toho hezkýho, tak tady můžeme vysadit třeba takhle stromeček jeden, aby se neřeklo druhej, tady taky nějaký. Tady jsou taky bez stromečku. Však nějaký sídliště tady, tyjo. U kostelíka, tam jsou sice stromy přirozený, ale my tam vysadíme stromy umělý, že? Jsou lepší, no umělý, no oni nejsou umělý. Jsou jenom nám vysazený. Dobrá, jen to tak jako lehoulince zkrášlíme. No, hele, to se to by stačilo. Se nám to rozrostlo a bude se to rozrůstat dál ještě do další epizody. A snad založíme kostel, klášter, tam je pivovar a takovéhle věci. Klášter ještě nemáme teda, ale kostel budeme stavit příště, pivovar a hospodu a takovéhle věci. To všechno připravím do dalšího dílu, abychom to mohli pak všechno postavit. Ale jo, foundation je fajn, foundation je taková pohodová, docela i relax, není to žádný stres, jakože tohle mi nefunguje, co tady to, jo. Teda možná až jakmile víte, jak to co funguje, tak je to taky klidnější, ale ze začátku to může být stresující, protože třeba člověk neví, jak některé ty mechaniky fungují, ale je to relativně jednoduchý na to přijít, takže jo, Foundation rozhodně stále super hra a nejenom se dobře hraje, ale dobře se na ní i kouká. Tady bude velký panský sídlo, to je super. Za mě teďka dneska všechno z tohohle videa, vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Foundation, a my se jako uvidíme zase někdy příště.
Hele, kam lezou ty krávy? Lezou skrz plot. Ah, tak čau. Ah, sírař.